Čus, já jsem zpátky s novým videem a jak jsem vám minule sliboval, bude to další video tady z Nového Zélandu. Tentokrát jsme v bike parku v Queenstownu, který má podle mě jeden z nejkrásnějších výhledů na světě. No a to, jaký je samotný bike park, se budeme samozřejmě podívat v tomhle videu, takže pojďme do toho. No a tím, že jsme tady po Crankworx, tak je tady samozřejmě spoustu dalších profíků. Je tady Erik Fetko, Lukas Hooper, Paul Kuderk a další, takže s těma dneska budu jezdit a budeme se podívat na to, jak teda vypadá tady místní bike park Skyline Queenstown. A já už jsem tady měl možnost jezdit včera, nějaký traily jsem si projel, takže vím, že to stojí za to a myslím, že se máte na co těšit. Wow. Yo. Okay. Tenhle ten trail teda neznám, je tady spoustu takových propojek různých polo legálních trailů, takže si myslím, že ne všechno určitě vám budu schopný ukázat. Ten začátek je taková klasika, co se tady jezdí většinou. Uvidíme, jaký bude tenhle ten lapák. Oh. We going for the jumps or not? OK, tak rovnou z Vostra jdem na ty největší skoky, co tady jsou. A tenhle trail se jmenuje Hack Yeah. A uvidíte, že jsou to fakt docela velký skoky, ale jsou to samé lavice, takže je to docela bezpečný. A rozhodně není problém tady ty skoky přelítávat. Suicide! Yeah! Oh! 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 OK, pokračujeme. Tady ten trail se jmenuje okay, Original a je to takový hlavní jump trail tady na té spodní části. Teď jsme vlastně byli zhruba v půlce toho bike parku, kde se zbíhá většina trailů vlastně. Oops.
I'm dying. What the fuck? John! Go! Thompson Ben! Tak, jsme skoro dole. Jdu už jenom do Jesklanovce. Malý volnajt. Nakonec je nás ještě mnohem víc, než jsem si myslel, což je skvělý, protože tady ty party lepy, to je úplně nejlepší věc, takže jdeme jezdit dál a zkusíme nějaký další traily, protože jak jsem říkal, tady v tom bikeparku je toho tady spousta a je tady spousta takových kratších trailů, takových spojovaček, různých technických věcí, takže je toho fakt nepřeberné množství a určitě jdeme vyzkoušet ještě nějaký další traily. Tak teďka tady začneme na tomhle tom flow trailu, který je zelený nějaký. Vlastně takovýhle trail podobného typu vede tady až dolů. Jinak na tomhle trailu je tady spousta možností nějakých dublů a tak, takže i takovýhle flowškový trail je tady, musím říct, docela zábavný. Včera jsem ho jel celý. Odhoráždou. Jako tohle je fakt dobrý. Tohle je prostě bomba. We have to go this way, right? Okay. Oh! Whoa! OK, teďka jsme se vydali tady kousek ještě po modrým trailu. Thunder Goat, myslím, že se jmenuje. A za chvíli bychom se měli napojit na trail, který je tady hodně technický, takový skoky. Jmenuje se Red Attack. Takže na to se těšte, protože to je docela hustý. OK.
spousta možností různých dublů. A musí to mít samozřejmě člověk načtený, což já úplně nemám. OK. OK. A tohle je ten trail, o kterém jsem mluvil, jmenuje se Red Attack. A tady teďka budou takový docela skoky na slepo za zatáčkou. Wow! Ten první jsem lehce teda ohranil. Tady už to letí jak nic. GoPro, stop recording.